a do prdele. Dveře nejdou otevřít a já potřebuji nutně chcát. To neřeš, pust to do gatí. Teď musíme najít tu tramvaj. Dobře. Můžeš trochu zrychlit, pokud mě roztlačíš. Dobrý vtip. Tyjo, já jsem vtipnej. Ale ne. To je horší jak centrifugu. Přestaň, Rone, nebo tě poblíhu. Co děláš? Můžu se tě zeptat, proč vystupuješ tak brzo? Ještě nejsme na místě. Vystoupíme, až budeme na zemi. Chyť se mě. Neumíš se chytnout. Kdyby si neměl tak pochcaný ruce, aby to šlo líp. Tak teď jsem si cvrkl do slip. Napodobně.